Ahoj, já jsem Tomáš Cibuch, jsem ze studia Mouse Memories. Děláme aktuálně tahovou multiplayerovou hru Western. Dělám to ve spolupráci s Romanem Lukšem, který pomáhá s marketingem, a já jsem vlastně takový jako hlavní vývojář, jmenuji jediný vývojář. Snažíme se dělat skutečný sociální hry. Není o tom, kolik pozvete svých přátel na Facebooku do hry, ale sdílet společný chvíle prostřednictvím té hry a dobře se bavit. S Romanem jsme se poznali na prvním Game Accessu. Ono to bylo docela vtipný, protože on se mě pamatoval z Jiva Hackathonu, který vlastně já jsem vyhrál, ale tak on si pamatoval mě. A před prvním Game Accessem byla party. A najednou, já jsem si povídal s kamarádama a najednou slyším, že se směje někdo navíc. A jsme se otočili všichni jako, kdo to je? A Roman, jo, to je vtipný. To. Tak. A od té doby vlastně se takhle invadoval do mého dvoučleného týmu. A příští, další Game Access mi vlastně pomohl s Westernem, s prezentací Westernu. Už na tom děláme 3 roky. Tak jako part-time, protože je to primárně hobby projekt. Snažíme se to dělat tak, jak cítíme, ne na základě dat. A věříme, že se nám to podaří dodělat, že betu, otevřenou betu budeme schopni spustit před koncem roku. My jsme chtěli hrát nějakou prostě zajímavou, originální tahovou hru, takže jsme se zamýšleli, jak by to bylo možné. A protože třeba v Hearthstoneu je ten problém, že koukáte minutu, jak na vás protihráč jenom útočí, takže jsme se rozhodli zpracovat ten tahový systém simultánně. Co to znamená? V základu řekněme, že tohle je nějaký hráč na internetu, tohle je moje postava, kterou já ovládám. Oba dva hráči zároveň plánují ten svůj tah, takže já si říkám, no, kam on asi půjde, kam on asi bude střílet, tak zkusím jít sem. Zkusím vystřelit tímhle směrem, pokud on tam v ten moment bude, v tom druhém tahu, tak jsem ho trefil a pak prostě půjdu se schovat za překážku, aby jsem byl krytej. Teď mám ten svůj plán hotovej, protivník taky naplánoval svůj tah a dávám ready. Jo, takhle se bude hrát vlastně ten první tah. Pokud tam došlo k nějakému zajímavému momentu, tak se pustí nějaký jako replay a zobrazí se efekt. Vlastně ty překážky jsou zničitelné. Tohle je ten minimální level, který máme. Ten úplný základ hry. Samozřejmě je to i ten nejmenší level, úplně ten nejjednodušší. My samozřejmě plánujeme mít ovládat najednou víc postav, mít daleko členitější ty levely a hráč vlastně bude postupem času budovat ten svůj gang těch svých hráčů a tím pádem nabývat v rámci toho světa Westernu na síle a na tak jako fejmu. Já možná teda ještě v rychlosti ukážu, jak třeba vypadá ten složitější level. Tenhle ten máme momentálně tady i hratelný v tom multiplayeru, takže dva lidi prostě můžou hrát proti sobě. Teď já teda mám ten tým tady napravo. Musím vlastně naplánovat ten tak, abych si sám ty vlastní postavy nepostřílel, nepozabíjel.
Takže ta hra, nebo to UI samozřejmě tomu trochu pomáhá. Ten moment, kdy vlastně já plánuju jinou postavu, tak vidím, co ty ostatní postavy budou dělat, abych si přesně nepostřílel. Co je možná taková jako jedna z velkých zajímavostí té hry, je, že tam není žádný prvek náhody. Jediný prvek náhody je druhý hráč. Protože většina té gameplay spočívá v tom, že se snažíte odhadnout, pochopit toho svého protivníka a podobně jako třeba, já nevím, v pokru, jo? Tam hraje roli nějaký prvek dostat se tomu protihráči do hlavy. Hrozně mě třeba minulý rok na Game Accessu potěšilo, že vlastně Emil Paliario, já nevím, jestli to říkám správně, myslím, že tak se jmenuje, pochopil toho, čeho vlastně my se snažíme docílit. On vlastně přišel a říkal, to je hrozně super hra, to je přesně něco, co já chci hrát se svým synem. Jo. A už jsem prostě byl úplně unavený, já jsem ani jako neměl jsem úplně sílu, to bylo na konci toho druhého dne. Neměl jsem sílu vlastně už skoro ani mluvit s lidma, spíš jsem se jako schovával za rolatem. A tohle mě třeba jako hrozně potěšilo, že to někdo pochopil, že to jedna z těch našich cílů, co chceme vytvořit, je, že ta hra bude pojítkem, řekněme, těch dětí s těma rodičema, protože ekvivalentem může být třeba nějaký pixarovský film, dejme tomu, že existují nějaké dětské hry, pak hry pro dospělí, ale málo je takových, který ta hra je pořád, snažíme se to dělat tak, aby byla přístupná těm dětem prostě kolem 8-10 let už, takže ten otec, pro ně je to dostatečně komplexní hra, není to jako dětská hra, takže oni společně budou moct jako trávit prostě tý naší hry společně ten čas.